Do mého auta tankuju jen to nejlepší. Prémiové palivo MOL EVO Plus s trojitým efektem zvyšuje výkon, dlouhodobě snižuje spotřebu a čistí motor. MOL. Tankujte chytře i vy. Vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Týden v motorsportu, tentokrát z malebné dílny nedaleko Mladé Boleslavy, která patří reliovému jezdci Filipu Marešovi. Tým Podpatky na plynu se letos rozhodl složit reparát na druhém největším závodě světa, Maroko Desert Challenge. Filip Mareš a neb z fotbalového hřiště za volant závodního speciálu, i taková může být cesta reliového jezdce. Pět podniků a nové tratě. Ohlédneme se za loňskou sezónou Českomoravského poháru rally. To vše vám nabídneme v dnešním díle pořadu Týden v motorsportu. Tři tisíce kilometrů, 8 etap a start 11. dubna, to je letošní Maroko Desert Challenge, na kterou vyráží už po druhé tým Podpatky na plynu. Leni, co tě vlastně přivedlo po druhé na tenhle ten dálkový závod? Touha dokončit. Nerada odcházím od rozdělané práce, takže protože jsme loni úplně do cíle nedorazili, tak to je úkolem pro letošní ročník. Letošní ročník přeci jenom, ale v podání Podpatků na plynu je malinko jiný, protože jedete hlavně jiným Can-Amem, než jste měli loni. Jaká je vlastně ta anabáze? No, je to vlastně úplně jiné, celé jiné, protože loni jsme si pronajeli buginu, pronajeli jsme si servisní zázemí a prostě jsme přiletěli, nasedli a jeli. A letos je to tak nějak celkově. Pustila jsem se do toho z druhého konce, takže jsem si nechala přestavit vlastní buginu, postavila jsem si vlastní tým, vytvořila vlastní logistiku, takže pojedeme po ose a kromě těch 3000 závodních kilometrů nás tedy čeká celkem asi 10 000 dohromady. Změna ale v tomto týmu nastala také na horkém sedadle navigátorky. Na letošní Maroko Desert Challenge vedle Lenky Hlavaté z týmu Podpatky na plynu usedne jako navigátorka Nicole Verbičová. Niky, prozraď mi, holka v motorsportu, jak ses vůbec dostala k téhleté vášni, k téhleté lásce? Bylo to díky mému tátovi, už od dětství mě vedl tímhle směrem a někdy v 17 letech tak mě posadil do závodního auta, kdy jsem neuměla ještě ani řídit a posadil mě tam a vlastně jsem měla takový můj první závod v 17. No. Táta sám závodil, a když tak v jaké disciplíně? Závodil, on nejdřív jezdil okruhy, tam se to učil a potom jsme oba začali jezdit závody do vrchu a máme Audinu a trojku a no, je to rychlý. Známe se ze závodu do vrchu Triola Cup a tak, jak ta cesta vede a vždycky někde něco, tak vlastně, když jsme spolu dělali jeden z dílů Garage Talks Ladies Edition, tak jsme si tak povídali a mě pak jako napadlo následně, hele, a Nikča by mohla být skvělá navigátorka. Předtím jsme seděli spolu v kabině auta, učili jsme se navigaci podle roadbooku, ale vlastně ve Wildově jsme spolu teďka momentálně seděli poprvé. Důležitá zpráva je, že se Nikče nedělá špatně, že jí to baví a že si to užívá. Je to zajímavý, vlastně teď poprvé jsem si vyzkoušela jet takovou bugině a vlastně Lenka se mi ozvala, dejme tomu 2 měsíce zpátky, že by, jestli by jsem měla zájem vlastně jet s ní tenhle ten závod a já vždycky jsem pro všechno, takže jsem jí řekla, že jo, proč ne a uvidíme, no, jaký to bude. Závodní Can-Am, se kterým Lenka Hlavatá a Nicola Verbičová budou zdolávat nástrahy letošní Maroko Desert Challenge, prošel ovšem před soutěží samotnou opravdu mnoha úpravami tak, aby splňovala veškeré bezpečnostní a zároveň technické požadavky organizátorů této dálkové rally. Pracoval na něm Petr Špak, který sám od roku 2015 nejen závodí s buginami Can-Am, ale také je přestavuje.
Není to první bugina, kterou jsem postavil, těch bugin už bylo celá řada, ale v podstatě nebyly to buginy na dálkové rally typu Maroko Challenge, ale byly to závody na krátké rally, na sprinty, na offroad maratony, hlavně na offroad maratony. Což se týče výdrže těch mašin z offroad maratonu, s tím mám velký zkušenosti, je postavit mašinu tak, aby vydržela v zápřahu jet 5, 10 hodin i 24 hodin. Neznám nikoho lepšího v České republice v tuhle chvíli, takže jsem ráda, že se nám podařilo tu spolupráci navázat. Ano, je pravda, že nám Vilda, kterého někteří možná znají jako našeho tréninkového, poněkud vyrostl a teďka už je kluk připravený na dálkovou rally doopravdy. Dva měsíce intenzivní práce, to čekalo Petra Špaka na závodním Vildovi. Petře, prozraď mi, co se vlastně všechno dělalo před samotným závodem Maroko Desert Challenge pro děvčata tady s tímhletím závodákem. Tak v podstatě museli jsme začít úplně od začátku, muselo se vystužit rám, udělat tam nezbytné úpravy na rámu z hlediska bezpečnosti, kdyby přišlo k nějaké nehodě, vystužení náprav, přední i zadní nápravy, zesílení, udělat tam nějaké opatření kvůli výměnám poloos, aby šli rychleji změnit poloosy. Jinak se museli udělat držáky na rezervy, musí jít dvě rezervy, takže držák, který poveze dvě rezervy, k tomu se musel ještě vejít zadní chlatič na zadní chlazení, protože přední chlazení náchylné na poškození, takže chladič musel dozadu, větší chladič, dvě sahary, přídavná světla dozadu, taky kvůli bezpečnosti, protože takhle to organizátor potřebuje. Jinak v podstatě musí vést 120 litrů paliva celkem, takže řešilo se přídavná nádrž, která veze 80 litrů plus originální nádrž je 40 litry. Uchycení přední nápravy, přední ramena, všechno se muselo změnit tak, aby se dali rychle vyměnit ramena, aby ty ramena vydržely nějaké menší nárazy od kamenů a od těchto věcí. Petře, ty jsi vlastně zmínil, že jednou z věcí, kterou si dodělával na tomhletom Kenemu, je přídavná nádrž, která je přímo za holkama, za sedačkama. Jak to vlastně funguje, tahle ta přídavná nádrž? Tak funguje to tak, že vlastně do nádrže se zvenku normálně natankuje palivo, má to své tankovací hrdlo. Je to nádrž na 80 litrů paliva a z této nádrže, jakmile dojde v originál nádrži palivo, tak se přečerpává elektronickým čerpadlem, který ovládá spolujezdec, tak se přečerpává palivo. Jsou tam samozřejmě dvě varianty přečerpávání. Je tam automatické přečerpávání, jakmile se rozsvítí kontrolka paliva, tak spolujezdec dá impuls jenom a automaticky nádrž z velké nádrže do malé nádrže přečerpává palivo. Jakmile se malá nádrž naplní, tak se to samo vypne. To je takový automat. A kdyby náhodou ten automat přestal fungovat, tak je tam ještě ruční přečerpávání, kdy na druhém vypínači, tady z těchto vypínačů, který má spolujezdec, ovládá, tak může stisknout vlastně manuál a přečerpává po tu dobu, jak bude zmáčknutý vypínač. V přední části Kenema je vlastně přidaná, řekněme, mříž, ta je tam kvůli bezpečnosti? Každopádně určitě kvůli bezpečnosti, je to z těch pasáží, kde je hodně kamenů, tak kdyby od auta před buginou odletěl větší kámen, tak aby nemohl zranit ať řidiče nebo spolujezdce celou posádku vevnitř, tak z toho důvodu je tam tohle tam mříž. Mně se to osvědčilo na spoustě závodů a já v podstatě jsem na závodech za posledních 6 let nevyjel bez té mříže. Na otestování nejen všech těchto inovací a novinek na závodním Vildovi, jak s láskou oslovují dámy buginu Kenem, si vybrali trať v Pánově u Hodonína. Pánovský areál je totiž celý na písku. Tady je ta trať poměrně dlouhá, myslím nějakých 6 kilometrů. Říká se jí dakarská v uvozovkách sice, ale ne nadarmo. Ten povrch, ty charakteristiky jsou tady dost podobné tomu, co nás čeká. I když to kamení tady úplně jsme nezažili, ale naopak ten písek je to velmi příjemné. A tím, že jsme potřebovali otestovat podvozek, nastavení tlumičů a tak to byla vlastně jediná volba v tuhle chvíli. Pro český dámský tým tahle výzva v podobě účasti na druhém největším závodě světa odstartuje už začátkem dubna. Těším se moc a tím, že to vlastně je takové celkové dobrodružství, 5. dubna vyrážíme, 23., 4., 5. se budeme vracet, takže vlastně celoměsíční výprava, tak to má úplně jinou dynamiku, jiné kouzlo a vlastně i to očekávání je značně odlišný od toho prostě, když máte veškerý servis anebo si to zařizuje člověk všechno sám. Takže pocity
jsou tak vše možné, taková směsice, ale věřím, že se nám to podaří tentokrát dotáhnout až do úspěšného konce a že si to moc užijeme, protože i ta trať je krásná, vede od pobřeží k pobřeží, takže skrz celý Maroko bude to jiné než loni, ale zůstává tam spousta těch tratí nebo tras toho původního opravdického Dakaru a to je krásný. A navíc Maroko Desert Challenge pro mě má tu přidanou hodnotu v tom, že dlouhodobě spolupracuje vlastně s místní neziskovou organizací Hayati, kterou podporuje a stejně tak k tomu vyzývá všechny účastníky. My jsme loni měli, nebo přispívali pouze finančně, protože do letadla toho člověk moc nepobere, ale tím, že vlastně letos jedeme po vlastní ose, tak máme možnost vzít sebou i spoustu materiální podpory a to mě taky moc těší. Tým Podpatky na plynu tak bude od 11. dubna, dá se říci, skládat reparát na dálkové soutěži Maroko Desert Challenge. A pokud chcete vidět, jak se jim daří a co vše zažívají, tak sledujte náš pořad Týden v motorsportu. Každý pátek večer na O2 TV Sport. Říká se, že láska k motorsportu se v mnoha případech dědí a doslova předává z generace na generaci. U Filipa Mareše to bylo přeci jen trochu jinak. Rodák z Mladé Boleslavy měl od dětství blíž spíš k fotbalovému míči, než k volantu a pedálům závodních aut. Přesto se vypracoval až do mistrovství Evropy v rally. Když jsem byl malej, tak jsem vlastně tomu motorsportu měl docela daleko, protože jsem se věnoval fotbalu a vlastně i táta mě k němu vedl a bavil mě fotbal, takže ten motorsport, byť jsem ho měl odmala velmi rád a bavil mě, tak vlastně jsem si nedokázal dlouhou dobu představit, že se mu reálně budu moct věnovat, protože, co si budeme povídat, byl i finančně mnohem náročnější. Už vlastně v době, kdy jsem hrál fotbal a hrál jsem ho třeba do nějakých 13-14 let, tak jsem jako snil o tom, že budu závodit a různě jsme s rodiči jezdili po závodech a samozřejmě jsem sledoval dění českých závodníků. Takže do těch 14 let jsem ještě u toho fotbalu vydržel, ale postupně jsem si prosadil tu linii toho rally sportu a začal jsem si plnit ten sen. Ten úplně první jako impuls vlastně vzešel z toho, že jsme bydleli v obci Březovice a to je vlastně dneska už bohužel obec, která v harmonogramu Rally Bohemia není nebo nebývá, ale historicky je to velmi známý název pro každého fanouška rally, protože tam byla kultovní rychlostka a pamatuju si, že když mi bylo 5 let, tak zkrátka tam startovala rychlostní zkouška a chodili jsme se dívat a postupně ta vášeň přerostla v to, že jsme jezdili i na další podniky tady po České republice. A prostě jsem jednoho dne se rozhodl, že si koupím auto, to mi bylo 13. Vzal jsem veškerý našetřený peníze z narozenin a svátků a podobných významných dnů a prostě jsem ty peníze utratil za favorita a s tím jsem potom strávil dlouhý roky vlastně stavbou, následně i závoděním a to auto mám do dneška, proto i favorit je pro mě srdcovka. Velkou měrou se na tom podílí vaše okolí, vždycky to tak bude. Nikdy vlastně nedosáhnete těch vašich cílů, pokud nebudete mít kolem sebe správný lidi a to já jsem vždycky měl, ať už to byla prostě podpora rodiny a pak bych se musel rozpovídat o dalších lidech, kteří mi pomohli, když třeba jsem svého favorita rozbil, tak byl to Jirka Kalista, který mi poprvé nabídl vlastně jinou techniku, než byl ten můj favorit a vzhledem k tomu, že Jirka Kalista, můj velmi dobrý kamarád, tenkrát vlastně na těch závodech, ať už sám závodil nebo půjčoval auta, tak mě tenkrát oslovil s tím, jestli bych zvládl vlastně řídit jedno z jejich aut. A já jsem mu na to odpověděl, myslím si, že ne. Protože můj favorit měl tenkrát možná 130 koní a auta, o kterých se se mnou chtěl tehdy bavit, měli přes 400 koní, takže jsem podle mě byl docela realista. Ale samozřejmě jsme tuto myšlenku rozvinuli a do toho auta jsem se nakonec posadil a to byly pro mě první kilometry vlastně se čtyřkolkou Mitsubishi Lancer Evo 6.
i do dneška nejsilnější vlastně auto, který jsem řídil, a strašně hezký vzpomínky a strašně hezký, bych řekl, i jako boost té kariéry. Tak vlastně, i když ty starty z Mitsubishi byly krásný a jako rozhodně mě hodně obohacovaly, tak vlastně já jsem věděl, že z pohledu mladého jezdce musím tenkrát pokoukávat po kategorii R2, což byly vlastně dvoukolky atmosférický, a tenkrát jsem oslovil tým, který měl Fabia R2, což nebyla sice úplně nejvýkonnější technika v té kategorii, ale byla dostupná, líbila se mi a vlastně díky vstřícnému přístupu toho týmu, tak se mi podařilo odjet kompletní český mistrovství. To bylo vlastně v roce 2014, kdy jsem vlastně poprvé nakoukl do těch oficiálních závodů. A naštěstí se to potkalo skvěle s tím, že vlastně Autoklub České republiky vyhlásil v tom roce program pro mladé piloty a celý rok vlastně se sbírali umístění po těch závodech. Nám se podařilo vlastně těma umístěníma se tam kvalifikovat mezi těch pár vybraných pilotů. A když to zkrátím, tak po nějakým dalším výběrovém kole, tak jsem zašel jako vítěz a to mi otevřelo dveře k dalšímu programu bohatýmu, vlastně tenkrát s Peugeotem 208 R2, ať už na českých závodech nebo i v zahraničí. Za ty dva roky závodění s Peugeotem v juniorských kategoriích, tak jsme posbírali docela dost pěkných výsledků, ať už v Čechách nebo v mistrovství Evropy, takže přišla myšlenka na to, že přestoupíme do R5 a přišlo spojení vlastně s týmem Romana Kresty, což pro mě byla velká symbolika, protože jsem byl vždycky jeho veliký fanoušek a najednou jsem měl možnost závodit pod jeho vedením v jeho týmu. Najednou jsem byl u něj na dílně a najednou jsme spolu řešili, jak mám sedět správně v jeho autě a tak dále, takže určitě to bylo pro mě najednou něco, vlastně opravdu splnění snu. Po roce 2020 tak ten projekt skončil, nebo v roce 2020, vlastně na začátku. A musel jsem rychle řešit, co dál, nechtělo se mi vlastně slevovat ze svých cílů, ze svých ambicí, takže jsem velmi rychle, naštěstí s přispěním svých sponzorů, dal dohromady projekt na to, aby jsme poskládali vlastní tým. A vlastně v průběhu dalších dvou let, tak vlastně jsme vytvořili, myslím si, dneska špičkový zázemí, za který určitě, nebo na který se můžeme spolehnout. Tak momentálně se soustředíme na mistrovství Evropy, takže tím snem určitě je vyhrávat závody na mezinárodní úrovni a přibližovat se těm nejlepším. Já jsem si sám vždycky pro sebe říkal, že ten sport bych určitě nechtěl na této úrovni dělat, pokud bych sám sebe přistihnul, že to neberu vážně, takže já k tomu přistupuji maximálně zodpovědně a vždycky tam sám od sebe očekávám ten růstový přístup a tu motivaci k tomu, abych prostě byl závod od závodu nebo ideálně den o den nejlepším závodníkem, a pokud tam tohleto sám od sebe uvidím, tak budu dostatečně motivovaný k tomu v tom pokračovat a myslím si, že jsem ještě neukázal všechno, co ve mně je. Sport zůstává i nadále nedílnou součástí života Filipa Mareše. Co vše dělá pro to, aby byl úspěšný závodník, to už vám prozradíme 29. dubna v dalším díle pořadu Týden v motorsportu. Na závěr našeho magazínu se ve zkratce ohlédneme za uplynulou sezónou Českomoravského poháru rally a představíme si také vítěze jednotlivých tříd i absolutního pořadí. V roce 2023 čítal tento šampionát celkem 5 podniků. Loňskou sezónu otevřela novinka Rally Králíky. Tu v rekordním čase několika měsíců připravil podporlický autoklub v čele s ředitelem závodu Liborem Kubistou. Už tak náročnou trať zkomplikovalo hned od prvního měřeného úseku počasí. S nevyzpytatelnými podmínkami si nejlépe poradil Karel Kupec a Petr Gysl s Fordem Fiesta Rally 3 a stali se tak historicky prvními vítězi této soutěže. Takový letní Monte Carlo, bych řekl. Těžký, no, prostě suchý gumy, chvilku sucho, chvilku brutální mokro. A krásný závod, nádherný RZ, fakt jako klobouk dolů, co tady pořadatelé vymysleli. Těžký, ale nádherný.
Jaroslav Janoušek a Michal Netřeba se Seatem byli nejrychlejší ve skupině vozů s přední poháněnou nápravou. Historiky ovládla posádka Tomáš Uher a Jaroslav Urban se Škodou 130 LR. Opět podorlický autoklub a tentokrát podorlická rally, kterou má pod ředitelskou taktovkou Kamil Bartoš. To byl druhý díl šampionátu. Za slunečného počasí si pro pohár za první místo v absolutním pořadí dojela manželská dvojice Petr a Olga Zedníkovi s Fordem Fiesta Rally 2. Což skázal jsem jim jako velký dík, protože to je úžasný, ti kluci, že se pouští. To já smekám, kudy chodím, protože je to málo kdo tak dovede ocenit jako já za celý život, protože vím, co to je, jak tím procházíte. Klobouk důle třikrát. Jako, a kor, když někdo pořádá dva ty závody, tak to je prostě něco fantastického. A jenom jim přeju úspěchy a myslím, že se daří, že to funguje, nejsou žádný problémy a závody pěkný, krásný, oba dva. Mezi předokolkami zvítězili Radek Neveselý s Ivo Daňkem na Seatu. Post nejrychlejšího historického auta si po celý závod uhájil Martin Rohlena se 130, kterého navigovala Petra Husáková. Radounišská rally, která se již druhým rokem jela jako memoriál Františka Michálka, byla třetí zastávkou Českomoravského poháru rally. Organizační tým Radouň Motorsport vedl ředitel soutěže Petr Michálek. Absolutně nejrychlejším vozem v cíli bylo toto Mitsubishi Lancer Evo 9 posádky Martin Šikl a Petr Vilímek. Ve skupině s přední poháněnou nápravou byli opět na špici Radek Neveselý s Ivo Daňkem se Seatem Leon. V historických automobilech pak byli tou nejlepší posádkou Josef a Jaroslav Urbanovi se Škodou 130 LR. Čtvrtou a tedy předposlední soutěží kapu byla rally Železné hory, kterou pravidelně organizuje ředitel Českomoravského poháru Marek Šimík. Absolutní vítězství si zde na své konto připsali Ondřej Bisaha s Imrichem Ferencem s vozem Hyundai i20 R5. Jo, těžká soutěž pro nás. Mění se podmínky dost. Krásné rychlostky. Co víc říct, organizace byla dobrá, kdyby jsme nebourali tolik, že jo. Nějak to bylo skvělý. I na Chrudimsku byl mezi vozy s přední poháněnou nápravou nejrychlejší Radek Neveselý, kterému čte rozpis Ivo Daněk. Historická auta ovládlo toto BMW posádky Marek Sum a Miroslav Ševčík. Rally Kroměříž uzavřela sezónu 2023 Českomoravského poháru. Pořadatelskou skupinu Multi-S týmu už tradičně vedl ředitel tohoto závodu Jaroslav Urban. Soutěž, která obsahovala i pěknou porci nespevněného povrchu, vyhrála manželská dvojice Petr a Olga Zedníkovi, kteří se tak stali i absolutními mistry Českomoravského poháru pro rok 2023. Samozřejmě za hodinu už dlouho, jak je známo, a vyhledávám nové tratě. Jo. Ať je to pohár, ať je to prostě to, co je dostupný. A velice se mi to líbí a samozřejmě ta atmosféra, tady ta přátelská je perfektní. To už jako v těch velkých závodech jako moc nenandete, tak to je to, co se nám na tom líbí, taky extra. Předokolky vyhráli Neveselý s Daňkem a nejrychlejší historické auto dovezli do cíle kroměřížské soutěže Jiří Bystiak mladší s Pavlem Jancou. A aby mohlo být shrnutí loňského zápolení kompletní, je potřeba si také připomenout vítěze jednotlivých tříd. Začneme historiky. Ve třídě H1 závodí vozy Trabant a nejvíce bodů za rok 2023 nazbíral Danny Hunt, ke kterému se na sedečce spolujezdce vystřídali Thomas Gartmann a Max Bartel. Vítězem třídy H2 se stali Pavel Dušek a Krištof Čada s poměrně unikátním vozem Fiat 600 Abarth. Třídu H3 ovládla další německá dvojice Jörg Fischer a Andreas Thul se Škodou 130 LR.
Marek Sum a Miroslav Ševčík s vozem BMW E30 nazbírali nejvíce bodů ve třídě H4. H5 jsou určeny výhradně pro vozy Škoda Favorit. Vítězi se za rok 2023 stali Jan Petřík a Marek Pavlas. Ve třídě H6 zvítězila posádka této Lancie Delta Integrale David Veselý a Daniel Treitnar. Hodnocení H-Classic opanoval Pavel Koločanský se Škodou 110R. Rozpis mu čte Michaela Machotová. A konečně poslední historickou třídou v našem výčtu jsou legendy. Zde nazbírali za celý rok nejvíce bodů René Procházka a Petr Čala s vozem Škoda 130 LR. Nesmíme ale zapomenout ani na ty nejlepší se soudobými závodními speciály. V A1čkách zvítězila posádka Karel Podaný Petra Klvačová ve Škodě Fabia. A2 ovládli Karel Zenkl s Lucí Zenklovou s vozem Toyota Corolla. Renault Clio Sport a posádka Jan Hosnedl a Jan Němec. To je vítězná kombinace pro třídu A3. Třídu velkých aut, tedy A4, opanoval nováček šampionátu Daniel Suk, který jezdí se Subaru Impreza a na sedačce spolujezdce svezl hned dva navigátory. Petra Mutafova a Vladimíra Štindla. Matador Českomoravského poháru Štěpán Zabloudil s vozem BMW M3 ovládl A5. Rozpis mu po celý rok četl Martin Pecina. Ve třídě A6, která je určena pro dieselová auta, se na nejvyšší příčku vyhoupl Jaroslav Janoušek se Seatem Ibiza. Za rok 2023 vystřídal hned tři spolujezdce, Michala Netřebu, Lucii Janouškovou a Tomáše Bartoně. S1 vyhráli mistři Českomoravského poháru pro rok 2023 Petr Zedník s manželkou Olgou s vozem Ford Fiesta Rally 2. Ve třídě S2 zvítězil Filip Šimík, kterému ve voze Ford Fiesta Rally 4 čte rozpis jeho otec a ředitel Českomoravského poháru Marek Šimík. V letošním roce bude Českomoravský pohár rally čítat dokonce 7 soutěží. Těšíme se na další sezónu, která začne už na konci dubna, druhým ročníkem Rally Králíky. Do mého auta tankuju jen to nejlepší. Prémiové palivo MOL EVO Plus s trojitým efektem zvyšuje výkon, dlouhodobě snižuje spotřebu a čistí motor. MOL, tankujte chytře i vy.